Sonime, procházíme se na louce za Kralupským koupalištěm, kde si své místo našel již tradiční kralupský hudební festival Zelený zákal. Já mám u mikrofonu hlavního pořadatele Matěje Mantlika. Matěj, co nás letos čeká? No, tak letos nás čekají stejně jako loni dvě scény. Jedna bude venkovní, na který vystoupí kapely, druhá bude ve stanu, chill out, spíš taková jako laděná do reggae, ethno, world music. Kapely, hlavní asi tahák letos je Devilheads, což je taková kapela z Turnova, takový rock'n'roll klasický, taková trošku svérázný humor. No, zbytek toho programu je spíš trošku tvrdší oproti loňsku a tady Terror z Prahy, což je takový hardcore crossover, potom Status Presence, hardcoreová partička taky z Prahy, Still Knox, na to bych chtěl upozornit, to myslím, že pro většinu lidí bude překvapení, taková dívčí kapelka s bubeníkem, něco jako Hole, Courtney Love a Imodium, Grunge, asi všichni znají, Koník. Matěj, kdo se podílí na organizaci festivalu? Tak festival organizujeme ve třech lidech. A potom plus samozřejmě spousta pomocníků, kteří nám pomáhají se stavbou areálu a tak. Samozřejmě nejvíc prostě je potřeba poděkovat městu, který nám poskytlo jednak tady tu krásnou louku, kde může ten festival proběhnout, ale to podpořilo festival i výrazně finančně, za což mu hodně děkujeme. A samozřejmě všem dalším partnerům, kteří najdou lidi na plakátech, loga. Takže hudby chtiví fanoušci z Kralup a z okolí, přijďte 28. května na hudební festival Zelený zákal. Jste srdečně zváni.